Vážení spoluúčastníci tohoto závodu. Myslíte na Vláďa zatím poslední v čele Danice Herdová. Vláďa atakuje. Vláďa útočí a dostává se do vedení v tomto závodě. Na druhém místě, Pozor, pozor. Tohle je vyrovnané. Markéta šlape jak na vodě. Můžete vidět přímý přenos. Vládě se snaží vyprovokovat. Párame ještě blíž. Tady můžete vidět ideální blízký záběr na cyklisty našeho závodu. Vláďa začíná ztrácet. Co se to děje? Nemá nějaký problém s jeho peklostrojem? Jdeme se ho zeptat. Tak nejdeme. Jdeme se ho zeptat. Vláďo, napravo. Úplně napravo, nejvíc. Má sluchátko. A má sluchátka. Toto je velmi iritující pro náš momentální přenos. Jeď napravo nejvíc. Dáme rozhovor, jo? Takže momentálně je pan Zíka v živém přenosu. Pane Zíky, jak je možné, že ztrácíte na této dvě ženy? Čumě, vůbec nevíš. A pozor, to je velký útok. A pozor, tak toto je triček, jako z knihy zázraků. Markéta Partlová, zde záběr na její stroj. Danice Herdová už ve stoje, protože nestíhá. A Vladimír Zíka, jeho tričkama se dostává na první místo. Historický výkon. A Markéta para, věříte tomu. Živý přenos, Markéta Partlová. Mám to na to. Markéta Partlová padá v tomto závodě. Můj spodek! Promiň, Markévičně, Markétko, co nám řekneš k tomuto incidentu? Je to on? Za všechno může on. Měl by dostat penalizaci. Počkej. Danice má náskok velký. Za všechno může on. A Danice Herdová je v útoku, neviděla tento incident. Měl by před cestu Zíka mu jeď, ne, on zastaví ještě k tomu. Pane Zíka, co k tomu dodáte? Je to sport. Je to tak? Ale závod pokračuje. Ano, ještě rychlej rozhovor. Danice Herdová, co nám k tomu řeknete? Čuráci všichni, vole. Jo, tak si snáš přejeme hodně štěstí. Počkej. A technické problémy v tomto závodě. A kdo je v chybě? A řetěz. Markéty Partlové je v problémech. Jo, píče. Jestli nepřejedeš, tak ti ošukám segru. Momentálně vidíme servis. Živě servis. Za všechno může protihráč Vladimír Zíka. Zíka mu... To je soupeř, ty vole. Zíka mu jeď, ty vole. Já doufám, že to je natočený, kámo. A on zpomalí, ty vole. Podle mě to je. Jdu ti pomoct. Ale nějaký na píči. No, dej to nahoru. Jede? Jo. Jedeme dál. Už za tebou už nejedu. A servis je hotov. A Markéta Partlová se dostává zpět do závodu. Dáme jí ještě takovej push. To je za odměnu. Pan Zíka už se taky rozjíždí. Nastupujte, pane režisér. Nastupovat, dej mi vapu. Zde máme vapu. Tomáše. Vláďa Zíka neumí chytit tempo. A Vláďa Zíka. A pozor. A jedeme do prdele. Máš ho v ruce? Jo. Jedeme. Jedeme. Vladimír Zíka. Telefon předáváme zpět z redakce. Srdeční technik. Začínáte ztrácet, pane Zíka. A pan Zíka, rodák z města Ševětín. Pouze, kolik má, 15 nebo 16? 16letý kluk z tohoto krásného města. Jede rovnou 25 km hodině. 30 km hodině. Toto je reálné tempo. Tady se o něco jede už. To už není žádná hrádka. Ten už šlape, ty vole, ten jede jak o život.
Tento... Ano, zde ho máme, zde ho máme. Dá se polemizovat o tom, jestli se tento člověk řadí mezi lidstvo, anebo stroje. Je to tak, je to tak. Jede jak motorová pila. Jede dokonce 48 km hodině. Zde ho máme. 48. To věříte tomu? A z kopečka dolů. Začíná se přibližovat Danici Erdové, která ztrácí na Markétu Partlovou. Ano, Markéta Partlová již ve vedení několik vteřin. Vypadá to, že Danica Herdová ztratila její fyzickou kondici přes léto jejím neustálým alkoholismem. A teď Vladimír říká, omlouvám se, špatně napsáno v knížce. Již sprintuje. Velmi napínavý souboj mezi. Je to teď, tak máme tady další kopec před námi. Toto je závod o život. A Vladimír Zíka šlape, co mu síly stačí. A Danica Herdová je na posledním místě momentálně. A ještě hodil emote. A toto je velmi vyrovnaný. A souboj mezi Markétou Partlovou. A pozor, Markéta Partlová. A je tam kontakt. Kontakt. Vladimír Zíka natěsno s Markétou Partlovou. Danica Herdová momentálně brzdí náš vůz. Markéta Partlová má nějaký problém. Vypadá to tak, že má moc vysoko sedlo. Řekl bych, že ho potřebovala níž. Danica Herdová nám blokuje výhledy s tou prdelí. A pozor, dostáváme se před Danicu Herdovou. Danica Herdová ve sprintu. Asi radši ne, vole, se jich bojím, že vole spadne před držkou zase. Kopec nahoru jede 16 km. 16 km. Řekl bych, že by se měla přeřadit dolů, ale je to jen... Já nepřeřadím. 13 km. Ona prej nepřeřadí. A Vladimír Zíka už používá svůj telefon, aby zjistil, kolik mu ještě zbývá kilometrů do konce. Zde máme Markétu Partlovou. Silné brzdy od Vladimíra Zíky. To ještě musím naučit ty jména, ty vole. Jsou to neznámí jezdci, přece jenom takový z neznámých krajin. Tam je krásný záběr, jak již naše legendy míří do... Vyhráli. A vítězíme. No, jak se říká, není cílem vyhrát, ale zúčastnit se. Je to tak, tento záznam bude možné získat v aplikaci YouTube. A nebo o OnlyFans. OnlyFans pro příplatkovou verzi s Markéty pádem. A už máme tu Evu druhého místa. A pozor, Vláďa ztrácí! Vláďa ztrácí! Asi nějaký defekt. A vypadá to, že tam byl nějaký problém, byl opravdu dominantní ve všem závodě. A je to Markéta na třetím místě. Markéta Partlová zaskočila celý štáb a všechny závodníky a bere si první místo. Danica Herdová potom pokračuje na druhém místě a Vladimír Zíka třetí. Gratulujeme za třetí místo, je to přece jenom pódium. Trať na píču. Je to tak, nevždy sedne. Gratuluji k druhému místu. Danica Herdová. A teď první místo. Dobrý zážitek. A tady máme už vítěze, Markéta Partlová. Markétko, pojď se mi hodně rychle. Dobrý den. Jo, on byl šílený závod, my. Oni tady ty sousedi naši jsou takový trošku rupy. My dělali souboj právě. A Markétka. Všichni jeli. Markétka spadla, ale naštěstí vyhrála. Ne, s pádem se vyhrála. Je to celý zdokumentovaný. Fakt jo. Fakt? Jo, já